místní JZD, protože trambus vlastně skončil nebo končil pomalu, nebyla náhrada za trambus, takže jsme se pokusili náhradit trambus a tady nízko to náhradit IFAU. IFA byla zajímavá v tom, že hodně vozila silážní nástavby, občas se stalo, i vy jste měli splně naloženou IFAU do silážní jámy a vyklopili jste tu silážní kukáň, ona se občas někdy neotevřela, ale naklopila. Tak ta IFA třikrát, čtyřikrát denně hodila záda na levou stranu. Nemá problém. Není problém, zkušený šofér, zkušená posádka, sekce už je projetá. IFA V50LA, startovní číslo 301, je to německá posádka. Odměníme, že chcete je poslední. To bylo víc. Je nízké, no. Mají nižší kolik to málo.